Jo, čau. Zdravíme z Valencie, jsme tady v našem krásném ubytováníčku. Včera jsme dorazili k večeru, dneska jsme se tady byli trošku projít a tak. Nějaký finální přípravy dneska ještě zkusíme. Co Hoši, jak se těšíte na zítra, jak jste připravení? No, my jsme připravení perfektně. Máme... Jako vždy. Jako vždycky maximálně natestovaný, všechny matchupy, perfektní line-up. A nevím, no. Těšíme se, no. Co Miky, jak jsem připravený já? Fire hraje druida, takže dostane 0-3, podle mě drop a bude se hrát Sidelands. Fire nás přesvědčuje, že potřebuje jenom jeden deck a to je druid, s tím bude dávat 3-0, takže zbytek line-upu nepotřebuje testit, to se netrápí. Přesně. No, tak fajn, evidentně mám důvěru týmu, takže se to nemůže pokazit. Takže zítra ráno začínáme někdy kolem 11. Určitě bude z toho stream a všechno možný, bude fajn, když nám budete fandit a... Mě hlavně. Lajky na fanpage mi taky dejte. Hlavně Miky mu lajky na fanpage, no, to je důležité. A full na streamu. Jo, a můžete někomu posílat taky nějaký donate, aby prošel se sem úspěšně. Jo, aby se mohli poplatit soupeře, protože já to nemoc neumím. Jo.